And then I would like to tell you from some of my work in Denmark. A ráda bych vám teď řekla něco o své práci v Dánsku. Some people in a leading position in Denmark Někteří lidé na vedoucí pozici v Dánsku find the way of Tom Anderson's work so interesting that they came to Tromsø and take an education at the university there. Že vlastně nebo práce Toma Andersona zadává natolik zajímavou, že přišli do Tromsø a vzdělávali se tam na univerzitě. Until this year, we have the possibility to have this education in this way of working in Tromsø. A do tohoto roku jsme měli možnost zde nabídnout vzdělávání v tomto typu práce v Tromsø. And people from the whole Scandinavia was there to take it. A přicházeli lidé z celé Skandinávie, aby se tam vzdělávali. But this year they made this education to a master degree. Ale tento rok vlastně se otevřelo magisterské studium. And then they lost all the people who are working with clients as a nurse and things like that, who never have any intention of taking a master degree. A tak vlastně jako přišli o všechny studenty typu zdravotních sester a sociálních pracovníků, vlastně lidí, kteří neměli zájem o to získat nějaký magisterský titul. But the leaders who have been taken this education in Tromsø, they want the people in the board to learn to work at these principles. Ale vlastně lidé z Dánska, kteří tady se přišli vzdělávat na vedoucích pozicích, vlastně chtěli, aby lidé třeba na jejich odděleních měli vzdělání v tomto typu práce. So what happened was that they invited me to come to Denmark. Takže pozvali mě, abych odjela do Dánska. And so I have for many years now traveled to Denmark. Takže já jsem vlastně po mnoho let cestovala do Dánska. And worked together with the people in the ward. A pracovala jsem společně s lidmi z oddělení. And you know, I don't know how it is here. But já nevím, jak je to tady, ale in Denmark it was like this. Ale v Dánsku to bylo tak. It was maybe one head doctor. Tam byl je tam jeden vedoucí oddělení. And it was one doctor who was learning to be a head doctor. A pak jeden lékař, který se vzdělával na to, aby se mohl stát vedoucím oddělení. If they were lucky, it was one psychologist. A pokud měli štěstí, byl tam zároveň jeden psycholog. But it was a lot of nurses and I can't his name. Byla tam spousta sester. Assistant, for example, assistants, okay. So what happened was, I was there and I was looking at what happened in this unit, and I didn't know what to do. Takže já jsem tady dívala jsem se na to, co se děje na tom jednom oddělení a nevěděla jsem vlastně, co mám dělat. But I discovered that. Ale objevila jsem, že twice in a week it was a really big meeting. Dvakrát týdně bylo opravdu velké setkání. They were sitting around the big table. Seděli kolem obrovského stolu. And here you have two doctors, and you have two doctors, and you have maybe one psychologist. Takže byli tam dva lékaři a možná tedy jeden psycholog. Fyzioterapeut. Ergoterapeut. Yeah. But it was a lot of nurses. Ale spousta sester. And they came in and they had maybe 2, 3, 4 clients by themselves. And then they were sitting at the table. A pak tady přišli, možná měli každý jednoho, 2 klienty. A pak tady seděli u stolu a and they told the doctor. A vyprávěli o tom lékaři.
this have happened, this have happened, toto se stalo, něco jiného se stalo. this can't be like this anymore. Toto už nemůžeme dělat takovým způsobem. Co si o tom myslíte, doktore? Everyone did that. Everyone did that. Every nurses did that. To ask and gave the doctor responsibility for what happened, and that the doctor should take them to help them what happened last day, for example. Takže vlastně každý jako přinášel zodpovědnost za to, co se třeba stalo včera, nebo za svůj vlastní práci, vlastně na toho lékaře. And I said, how in the hell? I said. Takže jak do pekel? The doctor was not there yesterday. How could he have some ideas what to do the day after and to give some solutions for it? Takže jak je jako možné vůbec, že ten lékař tam nebyl už včera? A jak je možné, tedy, že nastává situace, kdy se od něj očekává, že jakoby nabídne nějaká řešení prostě den poté, s nějakým takovým odstupem, aniž by tam vůbec byl přítomen té situaci. So I asked the doctor, isn't this too much for you? Takže jsem se toho lékaře zeptala, není to na vás moc? This have to be a too big responsibility to take. Tohle je až příliš odpovědnosti. So I asked, if is any chance here Takže jsem se zeptala, je tady nějaká možnost to give these people who are daily working with this patient more responsibility for what happened between the patient and the client. Jestli je tady nějaká možnost, jak bychom mohli dát těm sestrám více zodpovědnosti za to, co se vlastně tady těm sestrám které denně pracují a jakoby jsou v kontaktu s pacientem, aby více zodpovědnosti za to, co se děje mezi nimi a tím pacientem. So, are some of you recognizing what I'm talking about, or is it? Rozumíte tomu, o čem mluvím, nebo je vám to vzdálené? Some nodding here, but I'm not sure. Někteří přikivujete, ale si nejsem úplně jistá. So what happened was that Takže co se stalo bylo, že I was allowed. Takže já jsem se vyslovila na hlas. I was allowed. Allowed. Yeah. Bylo mi dovoleno. I was allowed to be together with the nurses or all of them. And být s těmi sestrami, pracovat s nimi společně. And start to work together with them to make them comfortable with talking properly with the client. Mohla jsem s nimi pracovat společně a mým jako smyslem mé práce bylo pomoci jim cítit se pohodlně a jistě, když jakoby komunikují s tím pacientem. And what I mean then is that of course people are humble and they are humble when they talk with clients. It's not what I mean. A samozřejmě já vím, že jako lidé jsou nějak jako přirozeně pokorní nebo nepovyšují se, když jakoby jednají s pacientem, s klientem. But when a patient is sitting there and he asks for your attention, for example. Ale třeba když mám situaci, tam sedí naproti vám pacient a vyžaduje vaši pozornost. You give him 2 minutes in a hurry. Dáte mu ve spěchu 2 minuty. The patient will continue asking for more time. Tak ten pacient vlastně bude přirozeně vyžadovat více času. And it could be really bad if you have 2-3 of these people in one unit asking for attention. A vlastně už 2-3 lidé v jedné nějaké jako jednotce nebo na jednom oddělení už stačí na to, aby z toho byl skutečný problém. So what we did was that every nurse had responsibility for some clients.
Takže jsme vlastně, co jsme udělali, bylo to, že my jsme každé sestře přidělili some clients, No, two, three maybe. Yeah. 2 nebo 3 pacienty, za které ona měla zodpovědnost. So what we did was that you have responsibility for these, and the doctor for these clients you have, and the other therapist for these clients you have to cooperate with. A tady vlastně máte zároveň, každá z těch sester zároveň tedy dostala jakoby k dispozici určitého lékaře a terapeuta, dejme tomu, na které se mohla ke kterým se mohla obracet o radu. But not in a big meeting. Ale ne na tom celkovém jakoby hromadném meetingu. You have to take responsible for to make a context, a meeting, maybe twice a week for each of your client, and invite doctor to be there for some minutes together with you. Takže vlastně každá z těch sester měla zodpovědnost za to, aby jakoby byla v kontaktu se svými klienty, se svými pacienty, a za to, aby se s nimi pravidelně potkávala, a za to, aby zajistila, že na každém tom setkání bude buď to ten terapeut nebo lékař. Maybe the doctor can be there only once each week. Možná, že lékař stačí jednou za týden. Every once each 40 days. A nebo jednou za 14 dní. They used one person as a co-therapist, so they were always two together with the client. A vždycky měli jakoby jednu osobu na pozici Co-therapist. Co-therapist. Takže máme ještě jakoby vždycky jednu osobu k dispozici jako nějakého spolupracujícího terapeuta, které se mohli obracet. In this way they have a shared responsibility and they could use reflecting team. Takže takhle vlastně se tam jako mohlo vytvořit nějaký reflektující tým, nebo mohli využívat to reflektujícího tým, a zároveň tam byla jako ta sdílená zodpovědnost. And they start to ask the patient who would they like to be in the meeting. They start to ask the patient who would they pacientů, kdo má být na tom meetingu. Na tom setkání. Yeah. So, after a while, what happened was that every nurse find the job so more interesting. Takže jako po čase se stalo, že každá z těch sester měla, nebo se o tu práci začala zajímat mnohem víc. They were given a responsibility for the patient. Byla jim přidělena zodpovědnost za ty pacienty. To include talks with one person in a reflecting team. Byly tedy pověřené, aby do té terapie zahrnuli ty rozhovory s tím spolupracujícím terapeutem, s tím reflektujícím týmem. And they invite different family members or other people who were necessary for this patient. A pokud to vyžadovala situace a pacient sám jako by to chtěl, tak přizvali tedy třeba i členy rodiny a další osoby, které ten klient chtěl vidět. And it means that the patient was not for so long time in the ward. A tomu vlastně vedlo i k tomu, že každý z těch pacientů nebo pacienti obecně trávili mnohem méně času na tom oddělení. Because the connection with the family was all the time there. To spojení vlastně s rodinou bylo vždycky jakoby, bylo podporováno, vždycky tam nějakým způsobem bylo. And the family could also see different changes. A ta rodina by sama viděla, že s tím pacientem se udává nějaká změna. They were not so afraid to say that I think that we could start, that you can come home and be home 1 or 2 days. Neměli jako tolik strach, že se neobávali říct třeba, už by možná by mohl zpátky domů, třeba na den, 2. And the reason was that the family members was included and was given the possibility to be in the same process as the client. A ten důvod byl ten, že ta rodina dostala tu příležitost jakoby
nebo byla zahrnutá do toho samého procesu jako ten klient. Dostala příležitost s ním komunikovat a mohla být u toho přítomná. So, what happened was that the doctors could have a view over their schedule in a much better way with having appointments. Takže došlo k tomu, že ti lékaři měli teď mnohem více přehledu o svém vlastním rozvrhu, o svých jakoby schůzkách, setkáních. And they could share this responsibility with someone, not be alone. Měli také možnost někým tu zodpovědnost sdílet, nebyli už tím jakoby sami. And it was possible to have a lot of meaning, different meaning. A zároveň se tam utvořil prostor pro různé významy, které lidé jakoby přinášeli do toho procesu. And the patient was so satisfied because they knew that they have time to sit down and to talk for 1 hour, maybe once, twice in a week, or A pacienti byli také jako nesmírně spokojení, protože teď aspoň jednou týdně měli ten čas opravdu na hodinu sednout a mluvit v podstatě tak dlouho, jak potřebují.